Pane Trnko, zelení a jejich priority v oblasti zdravotnictví, prosím. Prioritou zelených ve zdravotnictví je dostupná, kvalitní a ohleduplná péče. A já se to pokusím říct ve čtyřech velmi stručných bodech. Tím prvním je kvalifikovaný a dobře zaplacený personál. A tady zejména mluvím o nelékařském personálu, protože lékařský personál už platy má poměrně slušné, ale mluvím zejména o zdravotních sestrách a dalším nižším zdravotnickém personálu, kde ty platy a pracovní podmínky jsou strašné. Druhá věc je dostupnost. To znamená, ta dostupnost musí být jednak finanční, takže my jsme proti jakýmkoliv doplatkům, poplatkům a nadstandardům, protože si myslíme, že nemá být žádné zdravotnictví pro bohaté a pro chudé. A zároveň ta dostupnost musí být i geografická, o tom se možná budeme ještě taky bavit. Ta třetí věc je struktura péče, to znamená, my musíme mít tu péči, kterou potřebujeme. Naše populace stárne, naši rodiče, prarodiče, musí se někdo o ně starat, takže my chceme dát větší důraz na dlouhodobou péči, následnou péči a péči, kvalitní péči na konci života a třeba domácí péči. A ta poslední věc, ale velmi důležitá, je to důraz na ženy v tom zdravotnickém systému. A to jednak ženy zdravotní sestry a jednak ženy pacientky, protože ty jsou přehlíženy a pro ty sestry chceme samozřejmě lepší platy a lepší status a pro ty pacientky chceme například, aby si mohli zvolit místo porodu. To je pro nás velmi důležité.